Talenti. Jo, dobrý odpoledne všem na meetingu, 10. reggae meetingu. Příjemnou sobotu, máme krásně, díky. Možná čas poděkovat taky všem, kteří se podílejí tady, běhají všude okolo, hlídají, zvučejí, hrajou. Taky díky všem, kdo dali nějaký příspěvek tam na vchodu. A jestli můžete někdo přidat klidně, tak to bude úplně super. Protože třeba tato věc stojí docela hodně peněz. Jo, díky. Máme tady hosta, jestli jste si všimli, tak na reggae meetingu probíhá akce za zelenější festivaly. Recyklujeme. To je náš host, který nám tomu pomohl. Ahoj. Ahoj, ahoj. Lidi, já jsem moc rád, že někteří z vás stále přijíždí a usilují o to, aby tenhle ten festival nebyl jenom jakože. Protože ekologie to není móda, to je prostě výraz nějakého vědomí. To je tady na and you can find me on your block or inside your room. My name is Black McFarlane with a crew.